Super antioxidant smoothie je díky jahodám acai a goji nápoj mládí, krásy a zdraví. Obsahuje vysoké množství antioxidantů, vitamínu C, A, E, minerálu jako je draslík, vápník, železo, zinek, selen, také karotenoidy a tiamin. Ochraňuje buňky mozku a zpomaluje proces stárnutí. Efektivně napomáhá k zvýšení kvality spermí, podporuje krevní oběh, imunitní systém a zrak, ochraňuje kůži, játra a kardiovaskulární systém. Napomáhá redukovat váhu, stres a únavu. Podporuje zažívání a zdravý střev.